Mým tématem v tomto panelu, který má být, je téma sociálního vyloučení. Já se pokusím tady ty věci nějak jednoduše shrnout a taky se pokusím říct trošku něco jiného, než co můžete najít na internetu, když si do Google dáte sociální vyloučení a vyjede vám několik agentů neziskových organizací a zatím rovná se a různý jako kolečka, grafy a podobné věci, které vám velice rychle a hvětě vysvětlí, co to sociální vyloučení je. Tak podle většiny těch vysvětlení by vám řekli, že to je nějaký kruh, tedy jev, který někde, vlastně nikde nezačíná a nikde nekončí. Vy se do něj nějakým způsobem dostanete, jak se vám to může stát, nebo jak se to ten lidem může stát. Tak buď se zadlužíte, nebo třeba berete drogy, nebo třeba máte jinou barvu pleti než většina lidí kolem vás. Nicméně ty faktory, jak ty důvody toho, proč se nám to může stát a ty, které tam jsou vyjmenované, jsou velice omezený. Je to docela legrační, ale určitě se to týká těch lidí, kteří nějakým způsobem vykazují něco, co se nám jaksi nehodí, co se zdá, že nám škodí. Ale takhle by to vypadalo, že ti, kterých se to týká, kteří teda ten jev tvoří nebo v něm jsou, tak že za tu situaci můžou sami. Abych řekla, že je to hlavně výsledek nemoci a nezdravého stavu naší společnosti, který je vytvořen systémem, ve který žijeme. A je odrazem a reflexí celkový společnosti a stavu věcí. A to nejenom v sociální oblasti, proto to sousloví sociální vyloučení je v tuhle chvíli trošku nepřesný. Možná by stačilo jenom slovo vyloučení, protože se dotýká jak ekonomické oblasti, oblasti ve vzdělání, bytové situace, a hlavně teda tý sociální v tom slova smyslu vytváření nějaký sociální interakce, vytváření vztahu s druhým člověkem a vůbec šance k tomu jakýkoliv vztah s druhým člověkem vytvořit. A tady se dostávám k tomu vlastně problému toho, kdo za to může, čí je to zodpovědnost a kdo by to měl řešit. Tak pokud je to výsledek systému, ve kterém žijeme, jeho nastavení určitých struktur, tak je potřeba ty struktury změnit. Já neříkám reformovat, já říkám revoluci. A revoluci v tom slova smyslu, jak o ní mluví hezky třeba Alena Zemančíková, když vypráví o některým z našich významných hudebníků, jak je třeba Bedřich Smetana, a mluví o revoluci jako o procesu, který umožňuje nějakou kreativitu. To znamená, něco staré zaniká a něco nové se tvoří. Protože to jádro, ze kterého všechny ty řešení nabízené tomu sociálnímu vyloučení vzniká, je chybný, je scestný, je nezdravý a je špinavý. A je potřeba ho očistit. To, kdo to může udělat a jakým způsobem, tak jedna věc je, že to může udělat někdo, kdo má šanci do těch struktur nějakým způsobem zasahovat, do těch vládnoucích struktur, změnit ten systém. Ale protože tady nejde o potraviny, nejde o přerozdělování potravin na nějaký transport, ale tady o lidské soužití, tak je to záležitost i každého jednotlivce. Každý z nás má nějakou moc, má nějaké nástroje a způsob, který může k tomu žití v té společnosti nějak přispívat anebo ubližovat. To, jaký ty nástroje jsou, je různé podle toho, jakou roli ve společnosti máte. Jednoduše. Ale každý z nás je má. Způsob, jakým na druhého člověka koukáte, když ho vidíte v tramvaji, když ho potkáte v obchodě, když ho vidíte na ulici. Způsob, jakým s ním komunikujete. Jak o těch lidech mluvíte s lidmi ve vašem okolí. Tak to je cesta k tomu, jak vy sami, i my sami jako jedinci, můžeme ten problém sociálního vyloučení nebo vyloučení jako takového řešit. Já možná ještě zmíním teďka ten, řekla jsem, že ten faktor toho systému, pak jsem zmínila tu osobní účast jednotlivců na tom sociálním vyloučení. Je to teda zapříčiněno taky vztahem lidí k tomu člověku nebo vztahem k těm vyloučeným. Když někoho odmítáte, tak se z něj těžko stane někdo přijímaný.
nemu dá se očekávat, že pokud budeme někoho pořád odmítat, že se nám bude integrovat a bude s náma chtít žít. Když na jednu stranu my říkáme, pojďte k nám, chovejte se jako my, a na druhou stranu říkáme, my vás nechceme. A poslední taky asi důležitý faktor, který bych chtěla zmínit, je tak zvaná black sheep, nebo to, že společnost potřebuje mít nějakého zločince. Paul Reinwald ve své knize Společnost a její zločinec mluví právě o tomto jevu, že vždycky je potřeba mít někoho, na koho si můžeme ukázat prstem a říct, takhle já se nechovám, takhle já na tom nikdy nebudu. Nějaký ukazatel, kam jako společnost nikdy nedojdeme. A to mě vrací zpátky k těm textům, které na internetu se objevují, když definují pojem sociální vyloučení. A jedno z toho třeba je, že v těch lokalitách nebo v těch oblastech mezi těmi lidmi, které jsou označeni jako sociální vyloučení, tak je morální úpadek. A tady já se skutečně ptám a mám velký vykřičník a otazník, jestli vážně je ten morální úpadek na jejich straně, nebo jestli je na straně těch, kteří je vylučují. A když tohleto vidím na stránkách neziskových organizací, které mají v tomto tématu co říct a zabývají se tím léta, tak nevím, co na to mám říct a jaké informace ta společnost dostává. Je pravda, že tím problémem sociálního vyloučení se nějakým způsobem už dlouhá léta zabývá naše společnost a snaží se ho řešit. Jak to dělá? Tak stanovila se nějaký nástroje. Agentura pro sociální začleňování, rada vlády, všechny nástroje jsou poměrně omezené a vycházejí zase z nějakého jádra, které je podle mě chybné, a to, že těm lidem budeme pomáhat, protože oni nejsou sami schopní se z té situace dostat a neví, jak by se z ní dostali a potřebují nás, abychom je vedli a tu cestu jim ukázali a hlavně, abychom to za ně vymysleli, protože oni na to, aby to vymysleli, nemají. Je to takzvaný paternalismus, tak to je velký problém toho, protože nejlíp řešení své situace rozumí ten, kdo v ní je. A já vás ubezpečuju, že vždycky, když do těch lokalit vyjedu a lámu si předtím hlavu, už vím, proč tam jedu, co se tam děje, jak to vyřešit, tak jsem vždycky opakovaně a opět překvapená, jak ti lidé, kterých se to týká, velice dobře reflektují svoji situaci a ví, jak by ji proměnili. Jediný problém, který mají, je v tom, že nemají poznání těch struktur, které jsou tady k dispozici k tomu, aby se o ně jakoby postarali. To je, že ten jazyk, který je používaný, když se podíváte na ty agentury, které jsou k tomuto určené, tak jazyk, který používají, je těmto lidem cizí. Tudíž ta komunikace, která by mohla probíhat a mohla by být nastolená mezi těmi, kteří chtějí pomáhat a těmi, kteří teda jsou sociálně vyloučení, je takový, který nemůže nikdy komunikovat. Kromě toho tady, kromě rady vlády a agentury pro sociální začleňování, také je mnoho neziskových organizací. Jsou tady antirasistické workshopy ve školách, jsou tady inkluzivní vzdělávací konference. A já ještě k tomu, ještě bych možná uvedla, že už jsem mluvila o tom, že se to dotýká nějaké ekonomické situace těch lidí, taky se to dotýká přístupu ke vzdělání, dotýká se to šance na to získat zaměstnání a dotýká se to taky hodně etnika a barvy pleti. Co se u nás stalo, je, že došlo k etnicizaci chudoby. To znamená, že i když problém sociálního vyloučení je výrazně problém chudoby, tak vzhledem k tomu, že se přilepila na jedno etnikum, a já tady teď nechci rozebírat z jakých důvodů, tak je to i hned i rasový problém. A v České republice problém, který se týká výrazně Romů. Proto musím zmínit Martina Luthera Kinga, který mluví o takzvané bezbarvé, barvoslepé společnosti, která při řešení těchto vyloučení nechce akceptovat to, že něco jako rasová diskriminace, něco existuje.
A nechtějí to do jisté míry akceptovat ani organizace, které byly k tomuto účelu začleňování zřízeny. To je problém, protože do té doby, dokud se ta věc nepojmenuje tak, jak je, a nebude se s tímto motivem, který ve společnosti je silně zakořeněný, a já teď nechci rozebírat, z jakých důvodů a kde to má filozofický background, tak je to naprosto zásadní pro řešení té situace. Když se bavíme o tom, že chceme inkluzivní vzdělávání a chceme začlenit Romy do škol, protože chceme začít dělat věci společně mezi dětmi ve školách, potkávat je, že jo? Tak já mluvím o takzvaném segregovaném obsahu ve vzdělávání. To znamená, že sice máme workshopy, který jezdí do škol a mluví o tom, mějte pochopení pro vaše spoluobčany, kteří nejsou Češi, ale pokud bude tento obsah učiva izolovaný od dalších hodin toho vzdělání, ať je to český jazyk, matematika, zeměpis, dějepis, hudební výchova, tak dokud nedojde k té proměně, té integrace v tom jazyku a celkově v obsahu těch informací, které se dávají dohromady, tak ani nemůže k tomu dojít v reálné podobě, jestli mi je teďka rozumět. Ty věci se pořád a stále oddělují. Odděluje se problematika rasismu, problematika vzdělávání, problematika získat práci, ale ve chvíli, kdy se týká nějaký určitý skupiny, která pod tíhou rasismu se nemůže do té společnosti začnit, tak pak je potřeba ty věci řešit komplexně. Jedno z těch řešení je to, že získáváme nějaké informace a začínáme se o sebe zajímat. To, že vy tady sedíte, já tady k vám mluvím, jakožto poloviční Romka, je pašní Romni, tak to je výraz nějaký touhy potom se něco dozvědět vzájemně. Já o vás, vy o mě, vy o tomto tématu. Tohle je potřeba, aby proniklo do těch škol, aby to proniklo i do vůbec obecního lidského povědomí o obecního lidského vzdělání. A to slovo soužití pak, a spolusoužití, pak budeme moci úplně opustit a zůstat jenom na tom přirozeném žití. Protože pro každou zdravou společnost žití jako takový znamená schopnost přijímat to, co neznám. Je to zbaveno strachu. Ta zdravá společnost, pokud vykazuje známky strachu, tak nikdy zdravou nebude. My tady, pokud chceme otevřenou společnost, pak nemůžeme mít společnost, kde existuje sociální vyloučení. Kdo tedy a jakým způsobem, teď jsme si řekli, kdo tady se o to nějakým způsobem stará a zajímá. Já ještě zmíním aktivisty, a to v tom slova smyslu, nebo aktivní občany, a teď bych trošku ráda řekla ten rozdíl mezi tím aktivním občanem a aktivistou, tak já to vidím hlavně v tom, že aktivista je ten, který je vidět. Aktivní občan může být i ten, který není vidět. A to, že je to vidět, je velice důležitý pro to obecné vědomí a pro to získávání těch informací do veřejného prostoru, tak aby došly k co největšímu množství lidí. Tyhle ty většinou dojde k nějaké mobilizaci a k aktivitě ve chvíli, kdy se něco semele. To znamená, že ty proaktivní akce, ty, které mají dlouhodobější trvání, ty jakoby jsou málo vidět, nebo jejich výsledky vidíme, musíme na ně čekat. A je vždycky velký otázník, jestli to, co se zrovna teď děje, jestli ten způsob, kterým se řeší, tak jestli povede k tomu kýženému výsledku. My už několik let se bavíme o tom, jak řešit segregaci ve vzdělávání, jak řešit bytovou segregaci. Máme lobbying v politice, máme nátlakové akce, máme demonstrace. To už se tady objevovalo, teď se to
zase nějakým způsobem ve větší míře, bych řekla, vrací, ale přesto to pořád tu situaci nemění. Tady je skutečně potřeba naplnit to slovo take action, anglicky to znamená začít něco dělat. Přestat myslet, přestat ty věci analyzovat. Když se podíváme, program Agentury pro sociální začleňování teďka získali, já si přesně nepamatuju tu částku. A když se podíváme na co, tak je to myslím na 4 roky a oni tam mají z toho asi 50 analýz a 20 návštěv v lokalitách mezi lidmi. Ten poměr té práce vykonaný, toho take an action, stát a něco udělat, je neúměrný k analýzám, které už byly realizované a které pořád do nekonečna realizované jsou. To už není potřeba. Tady problém je a teď je nutný začít jednat. A jednat neohroženě. Jednat beze strachu, protože jestli chceme dojít k otevřené společnosti, tak pak musíme zkoušet. A musíme zkoušet tu věc jednou. Když nefunguje, tak ji zkusíme po druhý. A zkusíme ji, budeme ji zkoušet tak často, až najdeme způsob, jakým se povede. Je zajímavé, že když se bavíme s těmi, kteří jsou zřízeni v obcích, aby situaci řešili, a bavíme se s nimi většinou ve chvíli, kdy je konflikt, protože v tu chvíli oni hledají pomoc, že jo? Oni si neví rady, co teďka s tím mají dělat, nechtějí občanskou válku, nechtějí žádnou vraždu, nechtějí žádné násilí a začnou se skutečně obávat. A začnou volat ty, kteří s těmi lidmi komunikují, začnou volat ty, kteří jsou vyloučení, jako kdyby mluvili nějakým jazykem, kterým nikdo nerozumí, tak tam moc nikdo nechodí, což není pravda, ale oni si to stále myslí. Tak najednou začnou volat o pomoc a začnou něco chtít. Ve chvíli, kdy se to pokazí, kdy vyjde najevo, že situace je neúnosná, když to dítě té krize, která už je, a je to krize zejména etická, to etická krize, která ústí v krizi humanitární, a když tohle dítě té krize se porodí a začne řvát, tak ho moc nikdo neumí ukonejšit. A buď to neumí, protože se bojí, ve většině případě, anebo protože neví, jak a nemá žádný nástroj. A tak přijdou aktivisti, lidi, kteří zkouší, kteří se nebají, kteří mají primárně zájem a tím zájmem osobním jsou hnaný k tomu, místo toho, aby si vybrali roli pasivní, tak si vyberou roli bojovníka. A postarají se o 4 rodiny, které by jinak skončily na ulici, vystoupí protizákonně tím, že zablokují ubytovnu, celou akci silně mediálně propagují, všechno velice dobře medializují, díky tomu se ženou 70 tisíc, aby během 3 dnů všechny 4 rodiny ubytovaly, zaplatí za ně první nájmy, se ženou auta k přestěhování, celé to trvá 1 týden. Ale tím samozřejmě celá ta trajektorie pomoci nebo zájmu nekončí. Ti lidé, když se takovýmhle způsobem v té krizi, v té akci, tu akci skutečně vemou a začnou jednat, s těmi lidmi velice zblíží. A prostřednictvím toho osobního setkání najednou začnou věci vnímat jinak. Navážou silný vztah. A potom, i potom, když už ti lidé jsou tady v tom případě ty 4 rodiny přestěhovaný, tak jakoby se stanou součástí rodiny. A já se ptám, jestli tohleto, jestli takovýhle silný emotivní zážitek a přímá zkušenost s lidmi, kterým někdo chce porozumět, jestli jim chce porozumět, nebo s lidmi, jejichž problémy je potřeba řešit, jestli je nutný, jestli ho tedy každý politik k tomu, aby mohl se věnovat tématu sociálního vyloučení, aby se mohl věnovat tématu lidských práv, jestli ho potřebuje. A odpovídám si na to ano. Protože jedině tímhle způsobem se člověk jaksi citlivý. Jo,
já se zastavím u toho slova, že se aktivisti o někoho postarali. A to starání se dám do kontextu s dalším termínem, který používá Martin Luther King, a to je aktivní mír. Mír není nepřítomnost války, mír je prostředí, ve kterém se skutečně zajímá jeden o druhého a je schopný ho přijímat i z jeho jinakostí. A to nějakým zralým, lidským způsobem. A já se ptám, jestli to starání se o toho druhého, jestli je možný jenom ve chvíli, kdy s těmi lidmi, o kterých se máte starat, máte zkušenost. A odpovídám si zase a jenom ano. Bez toho to prostě nejde. A jedna právě z těch věcí, která tomu výrazně brání, tomu posunu a tomu, aby ty věci se začaly řešit se skutečným zájmem, je to, že ti, kterých se to týká, nejsou součástí přípravy řešení. Nejsou u toho, když se navrhuje, jakým způsobem má být jejich situace řešená. Jakoby jsou bráni jako, jako pacient, který nerozumí tomu, nerozumí své nemoci. Ale ti lidé nejsou pacienti. Jestli tady někdo má rozumět své nemoci, tak jsou to zase jenom ti, kteří tou nemocí trpí. A já teďka se neptám, jakou nemocí trpí naši politici nebo většinová bílá společnost nebo ta většinová společnost, která není vyčleňovaná. Já možná ještě vrátím. Možná ještě k tomu jazyku, který se používá, když se tou problematikou člověk zabývá nebo jí chce rozumět. Je nutný jí trošku zličtit. Je nutný ji udělat srozumitelnější pro všechny, kterých se týká. Ve chvíli, kdy ti lidé mají být zapojeni do řešení svých problémů, oni do nich zapojeni jsou, protože oni je řeší takovou mírou, jakou jen mohou, aby řešili. Oni jsou rozhodně hlavním aktérem a hlavním pomocníkem v té situaci, ve které jsou si samozřejmě jsou oni sami. Protože si o ty věci říkají, protože se zajímají, protože hledají cesty. Ale když mluvím o participaci na politické moci, tak tím nemyslím to, že nutně potřebujeme, aby z nich všech byli politici, aby všichni byli dobří mluvčí, aby všichni rozuměli termínům. To, že někdo nerozumí termínům, který si někdo vymyslel, proto aby mu řekl, že mu bude pomáhat, neznamená, že není schopen žít a že není schopen žít na vysoké úrovni. Že není schopen být soběstačný, teďka navážu na to, co vy jste říkal, když jste mluvil o té soběstačnosti, protože to mi docela nahrálo a tím bych to uzavřela. Ta soběstačnost a oproti ní stojí závislost. Do té doby, dokud někdo bude říkat, že vy na mě musíte být závislí, aby bylo komu pomáhat, a nechci, abyste byli soběstační, protože potom já nebudu mít komu pomáhat, tak se ta situace nezmění. A celý ten, ty lidi není potřeba získávat další racionální a intelektuální informace. Je potřeba získat vědomí osobní zodpovědnosti a dopřát vědomí osobní zodpovědnosti všem lidem v této společnosti. A to zejména těm, kteří jsou sociálně vyloučení. Přede chvíli, kdy oni to vědomí osobní zodpovědnosti získají a zažijou, že mohou, což se nám ověřuje v těch situacích krizi, protože když jsou v krizi, tak skutečně spolíhají jenom sami na sebe a najednou vidí, že mohou. Když se jim dá prostor k tomu, že si toto zažijou, tak potom ta cesta k té soběstačnosti je dobře nastolená. A já bych ráda našim politikům položila otázku,
jakou měrou všechno to, co dál od roku 2014 do roku 2020 nyní v době se budou čerpat z fondy na začleňování těch, kteří není možný začlenit do společnosti, tak jakým způsobem budou tento faktor a ten cíl té soběstačnosti zohledňovat? Děkuju moc za výborný příspěvek. A nyní je tady čas, abychom se obrátili na druhou stranu panelu. Mezitím přišel Václav Exner za komunistickou stranu Čech a Moravy, čímž ho tady oficiálně vítám. A rovnou bych se tady vás, pánové, zeptal, teď jsme slyšeli tři taková důležitá témata. A jaké pozice mají vaše strany k těmto podle nás důležitým bodům? A možná předám slovo rovnou Václavu Exnerovi.